Možná se chceš na něco zeptat. Kde mám svářečku? Spíš mě napadlo, jestli nechceš vědět, kam všichni ty lidi tolik spěchají. Musíš se přesvědčit sám. Přesně tak. Hejbni kostrou a pojď si to očíhnout. Proč já? Páč jináč, kamaráde. Posaďte se, prosím. Co to máš znamenat? Pošle mi pár chábrů a ty to do tebe našťouchají. Třeba drátem. To je zrušence. A nechceš mi to vysvětlit? Nechci. Kultovní movie jsou úplný základ. Ve čtvrtek na Kolíku.